Podél mnoha cest na Šumavě jsou vedena kamenná koryta. Nepoučený turista by si řekl, že snad jde o nějakou strouhu odvádějící vodu. Ovšem jedná se o dílo, které ve své době mělo značný ekonomický význam a bylo technicky mimořádně vyspělé. Kanálem se plavilo dříví, kterého byl tehdy ve Vídni nedostatek. Kanál byl zdrojem příjmů pro majitele panství, dával práci místním obyvatelům a díky jeho existenci byla založena také řada nových osad. Schwarzenbergský plavební kanál je dnes technickou památkou a na jeho opravených částech v oblasti Ježová i Glbach můžete vídat ukázky plavení dříví. Plaveno bude zhruba půl sáhu palivového dřeva. Nařizují dále, aby se k plavbě dostavil v dostatečném počtu plavební personál potřebným nářadím. 5 metrů, až po malý proud. Autorem myšlenky kanálu a jeho stavitelem byl v 18. století inženýr Josef Rosenauer. Stavilo se ve dvou etapách. První úsek v letech 1789 až 1793 od ústí do řeky Grosse Mil přes rozvodí u osady Růžový vrch měřil necelých 40 kilometrů. Druhá etapa se stavěla o 30 let později. Z tohoto období pochází i plavební tunel, dlouhý 419 metrů, na Jeleních vrších. Celková délka vodní cesty od ústí řeky Mil do Dunaje po potok Světlá voda činila 89,7 kilometrů. Ve druhé polovině 19. století byla část kanálu mezi potokem Rakovka a potokem Světlá voda na bavorské hranici upravena pro plavbu celých kmenů. V tomto úseku delším než 22 kilometrů byly upraveny oblouky kanálu tak, aby jimi propluly kmeny o délce až 19,5 metru. Kanál napájelo 21 potoků a příslušela k němu celá řada dalších staveb. Mostů, stavidel nebo propustků. Schwarzenbergský kanál fungoval asi 100 let. Pak už byla pro dopravu dřeva výhodnější železnice. Poslední plavba dřeva se uskutečnila na menší části Schwarzenbergského kanálu ještě v roce 1962.